Jedziesz przez Pałkowice? Chcesz jeść przez Pałkowice? Jo, to bychom mohli tou trasou. Víš, to pak tam odbočí a pak se jede. Je vlastně taková celkem v pohodě cesta. A jo, můžem jít. Palkovice, Medilovice a z Medilovice tam ten vršek hezký, ten je tam od Zubišky hody. Aha, jo. A potom bychom mohli to a potom bychom to mohli točit právě na Uklady a potom zpátky to dát. Dobře, tak jeď první. Thank you.
30 chvíľ. Zablokoval si zvola.
Co pak? Čekej. Tak to jsou... Nebo se mi ještě žádné panky to v životě.